Dámy a pánové, pěkný podvečer. Nevím, jestli mě všichni vidíte, ale určitě mě slyšíte. Já vás vítám u nás na Kraji Bože, na expozici, na výstavě našeho nafukovacího modelu, naší denní hvězdy, kterému modelu říkáme heliosféra. Jestli mě vidíte, tak možná přemýšlíte, kdo jsem. Nejsem Darth Vader, jenž tak vypadám, byť mám ty vlastnosti, protože jsem ředitel Hvězdárny a planetária Brno. Takže to tady mám tak trošku celé na povel. Nicméně ten kostým, nebo rádový kostým, tady nemám jen tak pro nic za nic. My jsme si dovolili na dnešek svolat všechny majitele světelných mečů. Jednak protože jsme velcí fanouškové Star Wars, Hvězdných válek. A jednak protože ta dnešní noc bude výjimečná, možná se to zaregistrovali, zhruba o 9:30 večer vyjde nad obzor úplníkový měsíc, ale ten měsíc nebude lecjaký, bude to takzvaný super úplněk. K tomu se ještě dostaneme. A navíc, jak jsme si teďka uvěřili, tak dokonce dvakrát dneska večer nad námi přeletí mezinárodní kosmická stanice. Jednou to bude zrovna krátce po té, co super úplňkový měsíc vyjde, a potom zhruba před 11:30. A my jsme si říkali, že si uděláme také svou trošku srandu, s toho, co tady na Hvězdárně děláme. Snažíme se poskytovat ty informace korektně, ale zase se nebereme světelně vážně. A proto jsme si dovolili svolat majitele světelných mečů. Jediové, jak známo, jsou obránci svobody a demokracie nejen na planetě Zemi, ale v celé naší galaxii. A když si člověk občas náhodou, pokud se takový masochisté podívá do televizi, anebo si přečte své zprávách, tak si myslím, že takových Jediů by byla potřeba celá armáda. Ti z vás, kteří nemáte světelné meče a je vám méně než 10 let, takže jako děti, máme pro vás potom, až skončím, připravené takové malé světelné mečíky, to jsou spíš takové svítící velké tyče, tak si je potom můžete odnést. A když se trváte až do doby, než se setmí, což bude tak zhruba po 9. hodině, tak bychom mohli třeba udělat i nějakou společnou velkou hezkou fotografii se světelnými meči. Nicméně, já bych si dovolil teďka říct pár slov o tom modelu, který tady obdivujeme a na který se díváme, protože si myslím, že to je jedinečná záležitost. Skutečné slunce, které se nám teďka schovalo tam za mráčky, ale třeba ještě si vykoukne, tak skutečné slunce má průměr 1 392 000 km a tento model, který je za mnou, má průměr pouhých 10 metrů, takže je zhruba 140 milionkrát menší než to reálné slunce. Kdyby se naše slunce smrsklo na takovouhle kouli 10-metrovou, tak naše planeta by vypadala jako kulička o průměru 10 cm. My tady máme tam na té tyčce vlastně vystavenou. Musím teda prozradit, že jsme nesehnali 10 cm globus, takže ten globus má poměr 16 cm, takže kdybychom měli tam měřítka přesně dodržovat, tak by ta kulička byla ještě menší. A v takovém měřítku by, kdybychom takhle chtěli zachovat i poměr vzdálenosti, tak by tady kulička měla správně ležet nebo stát zhruba kilometr od našeho modelu. Kilometr od Kraví hory je Špilberg, a když vyrazíte na Špilberg, tam jak jsou takové ty hradby až úplně nahoře, a odkud je taky hezký výhled na Brno, tam jak jsou taková ta děla, která vlastně míří jako na hlavní nádraží, tak na ten druhé, na tom druhém rohu, tak tam ten model také najdeme. Jsme ho tam později dovezli. Takže kdo chce, projde se od toho Česká výhoda na Špilberg, tak si mu udělat představu o tom, jak je vlastně velký a pustý vesmír, a to jsme jenom ve sluneční soustavě. Náš měsíc by v takovémhle měřítku měl průměr zhruba 3-4 cm, takže by byl by velký jak pingpongový míček a obíhal by kolem tohoto našeho modulku, kolem toho globusu Země ve vzdálenosti asi 3 metry. A to jsme vlastně pouze jako u těch nejbližších těch sluneční soustavy. Když bychom se třeba chtěli podívat na nejbližší hvězdu, ke slunci nejbližší hvězdu, ta hvězda se jmenuje Proxima Centauri, učili jsme se o tom na základní škole, tak ta hvězda je od nás vzdálená asi 4 světelné roky a v tomto měřítku by to bylo 260 000 km, to znamená zhruba někde, kde se pohybuje ten reálný měsíc, to znamená někde u dráhy měsíce. Až se setmí, říkám někdy kolem té 9:30, tak přímo nad námi, nad hlavou, bude svítit taková velmi nápadná jasná hvězda. Ta hvězda se jmenuje Deneb, patří do souhvězdí Labutě.
ta je od nás vzdálená zhruba 2000 světelných let a v tomhle desetimetrovém měřítku by byla od nás asi 95 milionů kilometrů daleko, to znamená někde až u dráhy Marsu. Takže tak nějak je prostě pustý vesmír a vlastně je to samé vakuum a tu a tam jenom nějaká malá hmota tu a tam možná na nějakém tom tělísku žijí nějaké bytosti, jako jsme třeba my lidé. Já jsem říkal, že ten vesmír je skutečně pustý. Asi víte, jak se jmenuje nejbližší planeta ke Slunci, Merkur, že jo? Tak Merkur by v tomhle měřítku desetimetrovém se pohyboval asi 400 metrů daleko, tak řekněme tam někde za stromy, jak je restaurace Montebu a končí ulice Údolní. A vy, kteří se zajímáte trošku o kosmonautiku, tak víte určitě, že už po Merkuru byly pozemské sondy, které tu planetu proskoumaly. A takže jsme se ke Slunci přiblížili určitě v našem měřítku na vzdálenost půl kilometru. A je otázka, jestli teda můžeme se dostat ještě blíže. Já můžu prozradit, že pokud všechno dobře bude fungovat, tak v roce 2025, to znamená za necelé 3 roky, proletí kolem Slunce ve vzdálenosti 7 milionů kilometrů sonda, která se jmenuje Parker. A je to sonda, která má právě zkoumat Slunce. V desetimetrovém měřítku by se ta sonda přiblížila na vzdálenost asi 50 metrů, tak to už je tak někde tam za váma, jak tady stojíte. A aby nezhořela, že to z toho Slunce sála obrovské množství energie, tak aby nezhořela, tak má takový speciální štít a ten štít se na dobu několika týdnů zahřeje na teplotu 1400 stupňů Celsia. Za takové teploty už pomalu je železo tekuté. A pokud to všechno přežije a vysílá nám nějaké záběry, tak to bude nejlepší pohled na naši hvězdu, na naši denní hvězdu, na Slunce, jaký jsme kdy měli k dispozici. Já jsem říkal, že to, co vidíme, heliosféra, že je model našeho Slunce. On to je model, ale samozřejmě pokud jste se někdy podívali na sluníčko, třeba skrz mraky, když nám to sluníčko trošku zeslabili, aby nebylo tak oslnivé, nebo když to Slunce zapadá, tak ono většinou nemá takovouhle skvrnitou podobu. My kdybychom chtěli udělat model Slunce, tak jak ho vidíme lidskýma očima, tak by to vlastně byla bílá koule a tu a tam taková malá skvrnka nějaká. Bílá, protože vlastně povrch Slunce zahřát na teplotu asi 5500 stupňů Celsia, ale na některých místech je z různých důvodů, které nejsou ještě zcela známé. Ta povrchová teplota je poněkud snížena na zhruba 1000 stupňů Celsia, tak je na takových 4500. A tyto chladnější místa se nám jeví tmavá a těm chladnějším místům se říká sluneční skvrny. Ale jinak je to vlastně bílá koule, dokonce téměř dokonalá koule, že je vlastně sférická, je to vlastně příroda Slunce vytvořila jako skutečně krásnou kouli. No ale my jsme si říkali, že by bylo dobré, abychom na ní mohli něco ukázat a proto jsme vybrali podobu Slunce tak, jak bychom Slunce viděli, kdyby naše oči byly citlivé na ultrafialové záření, na UV záření, že záření, které nás vlastně opaluje. Na UV záření jsou, pokud mě paměť neklame, citlivé třeba včely. Včely vidí v ultrafialovém oboru. A dokonce myslím, že i hadi někteří. A to z toho prostého důvodu, že ultrafialové záření nám může zobrazit horké a chladné oblasti na vlastně tom povrchu Slunce. Ten záběr, nebo ten model, který vidíte před námi, tak ten nám pořídila, nebo vznikl na základě snímku, které pořídila sonda Solar Dynamic Observatory, což je asi dneska nejlepší astronomický dalekohled ve vesmíru, nejlepší kosmická observatoř, která studuje Slunce. Už řadu roku, každou minutu to Slunce vyfotí ho v různých oborech právě viditelného nebo elektromagnetického spektra ve viditelném světle, v tom ultrafialovém oboru a dokonce i v rentgenovém záření. No a my jsme vzali skoro 90 000 záběrů, které vznikly na sklonku roku 2014, a těch 90 000 záběrů jsme poskládali tak, abychom vytvořili tuhle krásnou mapu ultrafialového Slunce. Proč tolik záběrů? Ten důvod je jednoduchý. Ta sonda má samozřejmě různé dalekohledy, ale vždycky vlastně ten jeden okamžik vidí jenom polovinu Slunce, tu vlastně, kterou má před sebou. Ale my jsme potřebovali model celého Slunce. Naštěstí v tom nám vyšla vstříc příroda, sluníčko se totiž otáčí kolem své osy, otočí se kolem dokola zhruba jednou za 4 týdny, takže když dáte dohromady snímky za
čtyři týdny takhle po sobě, jako vždycky sekundu po sobě, tak vlastně se nám takhle krásně celé otočí a vyfotíte ho celé najednou. Nebo postupně ho vyfotíte jako, jako celou kouli. Takže to, co vlastně vidíme, je jakýsi záběr toho, jak slunce vypadalo v průběhu jednoho měsíce na sklonku roku 2014. To, co tam je vidět, tak vidíte, jsou patrné tmavé a světlé skvrny. Ty světlé skvrny odpovídají horkým místům, kde dochází k takzvaným slunečním erupcím. O nich jste možná slyšeli, říká se, že slunce je neklidné, že tam jsou erupce. To je vlastně způsobeno tím, že tam v těch místech dochází k prudkému zahřátí materiálu starého slunce složeno, což je především vodík. A ten vodík se začne měnit na jiné prvky a přitom se uvolní velké množství energie a díky tomu se povrch slunce zahřeje. Naopak ty tmavé skvrny, tak to jsou místa, která jsou chladnější a z kterých vlastně uniká chladný plyn. Ten chladný plyn potom uniká dál do prostoru sluneční soustavy a zaplavuje vlastně celou sluneční soustavu a může se tu a tam jeho nějaká oblaka hustšího plynu srazit i se zemí. Tomu proudu, který takhle uniká ze slunce, tak tomu se říká sluneční vítr. A sluneční vítr je pro astronomy velmi zajímavý a důležitý, protože sluneční vítr může ovlivňovat, jak fungují družice na oběžných dráhách. Dneska vlastně naše technologická civilizace je celá postavena na umělých družicích. Že typická věc satelitní navigace, navigace, co máme v mobilech, tak ta by bez družic nefungovala. Takže je dobré vidět, co se děje na slunci, abychom mohli ty družice nějakým způsobem ochránit anebo minimalizovat to, že se z nějakou důvodu poškodí, že tam bude k nějakému elektrickému zkratu nebo se třeba zblázní počítači a musí se pak restartovat a podobně. Také sluneční vítr může ohrozit zdraví kosmonautů pobývajících na mezinárodní kosmické stanici anebo když se v minulosti letěl na měsíc, nebo jak se v budoucnosti poletí na Mars. No a v neposlední řadě sluneční vítr může pronikat do zemské atmosféry a tam se sráží s atomy a molekulami zemské atmosféry a pak vlastně generují, no pak vznikají krásné polární záře. Vlastně polární záře jsou vlastně výsledkem toho, že ze slunce proudí nějaké částice a ty se sráží se zemskou atmosférou. Polární záře ovšem nejsou z České republiky příliš patrné, protože jsme moc na jihu. Je lepší být někde poblíž severního pólu, aspoň v Norsku, Finsku, Švédsku a nebo třeba na Islandu. A tam v dnešní době uvidíte polární záře prakticky každý večer, když je teda pěkné počasí. Zajímavé je, že aktivita slunce se mění z roka na rok. Zhruba takových 11 letých cyklech. Jednou za 6 let je slunce klidné a jednou za 6 let je slunce bouřlivé. A my zrovna jsme v období, kdy četnost těch jevů na povrchu slunce stoupá, je jich tam víc a víc a vlastně začíná to maximum sluneční aktivity. Takže slunečních erupcí, těch úniků slunečního větru a nebo třeba polárních září bude přibývat a možná se dočkáme i nějaké polární záře viditelné přímo z České republiky. Víc ta šance je hodně malá. Jak jsem říkal, tak náš model ultrafialového slunce vznikl na základě 84 950 záběrů pořízených družicí SDO, ale jenom ty záběry by nestačily, museli přijít šikovné ruce lidí, kteří s těmi snímky něco udělali. Hlavní zásluhu má Pavel Karas od nás ze Zvezdárny planetária Brno, který matematickou metodou vyvinutou panem profesorem Druckmillerem z Vysokého učení technického v Brně ty snímky nějakým způsobem zpracoval a potom tu finální podobu, tak aby to tam výsledek nahodil oku, znáš posetnění, tak to dotáhli do úspěšného konce vizuálové umělecké seskupení složené z Honzy Macháta a Michala Okleštíka. A když byste se chtěli zeptat, kde model vznikl, tak ho ušili tady v Brně, ve firmě Kubíček, která šije horkozečné balony, které tu a tam zdobí i brněnskou oblohu. Já celou dobu mluvím o tom, jak je slunce vlastně zářivé a jak je pro nás důležité. A vlastně nepadla tady ještě otázka, proč vlastně slunce svítí, proč ho vlastně na té pozemské obloze vidíme. Odpověď na tu otázku je docela jednoduchá. Slunce vidíme proto, že je na povrchu zahřáté na ono teplotu 5 500 stupňů Celsia. Ale samozřejmě je otázka, jak to, že je tak horké. Proč vlastně sluníčko teda tak svítí? A navíc dneska víme, že už takhle intenzivně svítí 4,5 miliardy roku, takže strašně dlouho dobu.
Je to proto, že uprostřed slunce už tam přichází kosmonauti, tak mi nenápadně naznačí, že mám končit a že za chvilku budou světelné meče. Tak je podstatné říct, že uprostřed slunce je nesmírně vysoká teplota, 15 milionů stupňů Celsia, a je tam nesmírně vysoká hustota. A za takových extrémních podmínek vlastně dochází k tomu, že se tam vodík přeměňuje na helium, že tam probíhají takzvané termojaderné reakce. A při těch termojaderných reakcích se uvolňuje energie, ta energie prostupuje sluncem a díky tomu vlastně slunce má teplotu 5,5 tisíce stupňů Celsia a bude jí mít ještě dalších 5 až 6 miliard let. Takže se nemusíme bát, že bychom o sluníčko přišli, ještě 5 až 6 miliard roku svítit bude. A jak jsem říkal, dneska máme takovou speciální noc, nebo spíš takový speciální večer, protože dnes vyjde úplňkový měsíc, bude to zhruba o 9:30 večer a bude to super úplně. O tom, co je to super úplně, jak se mu říká, proč se mu tak říká a co to znamená, si vám dovolím něco říct později, až kolem 9. hodiny večerní. Teď se věnujeme tomu, že jinak tady máme dva odvážné kosmonauty, kteří nám tady můžou pozovat a my se s nimi můžete vyfotit. A jednak děti, kdo z vás nemá světelný meč, tak od nás ten světelný meč dostane. Ty světelné meče budeme vydávat tamhle u toho černého stanu, který je směrem k náměstí míru, za vašimi zády, aspoň co se na mě díváte. Ale prosím, běžte v klidu a pozorně, pokud poběžíte, meč nedostanete. Jo, protože bychom byli raději, abyste se ušlapali. Mečů je dost, nemusíte se bát, mám je skutečně hodně. A užijte si ty meče, protože on bude svítit tak zhruba 24 hodin. Takže když ho dneska osvítíte, tak vám zase až zítra. A doufám, že se tady potom potkáme po té 9., kdy uděláme skutečný roj všech majitelů světelných mečů, ať už těch, co se si přinesli, a nebo těch, co od nás dostanete. Jo? Takže v klidu tam ke stanu, stopněte si do fronty, nebojte se, máme jich skutečně hodně, není třeba nic tam poslíchat. A já doufám, že si to u nás dneska večer užijete, protože, jak říkám, máme úžasnou noc, super úplňkovou, se spolu se světelnými meči a budeme bránit svobodu a demokracii nejen na planetě Zemi, ale v celé naší galaxii. Děkuji moc za pozornost. Thank you.